Dobrý den. Dobrý den. Pojďte dál. Andulka je doma? Doma není vůbec nikdo. Jak to? Abych pravdu řekl, tak nevím. Ona je v práci. Snad? A Michala? Nevím. Vždyť školu už přece nemají. Nemám tušení. Nemá zase nějakou recitaci? To nemám zdání. A Péťa? Ten je asi venku. No, udělejte si pohodlí. Ale já bych si rád něco dočetl, kdybyste dovolili. Jo, to si dočti, to klidně, samozřejmě. Já tady zatím uložím ty balíčky.